Pánové, vítám vás na tiskové konferenci klubu zastupitelů KSČM ve Středočeském kraji. Dnes se tu scházíme před dalším zastupitelstvem a program je tedy bohatý. Z pozice klubu KSČM mohu říci, že není v něm zatím žádný konfliktní bod, ale je tam spousta zajímavých informací, ke kterým máme jako zastupitelé co říci. Představuji vám Ivana Cinku, předsedu výboru pro dopravu, který se bude věnovat právě dopravním bodům, a Václava Melšu, člena výboru pro sociální věci, který se bude věnovat sociálním věcem. Dovolte mi se vyjádřit ještě k některým bodům, které na zastupitelstvu budeme projednávat v mnohokrátní oblasti. Projednáváme závěrečný účet za rok 2017. V tom je vidět, že se kraj daří i s ohledem na celkový vývoj národní ekonomiky, více se investuje a je i snaha plnit rozpočty v jednotlivých kapitolách. Při hospodaření, při kontrole hospodaření jsme dostali Ačko, to vnímáme jako ocenění nejenom současného vedení kraje a současných zaměstnanců, ale samozřejmě je to ocenění dlouhodobého úsilí i vlastně minulých vedení kraje, kdy se například zaváděl velice komplikovaně vnitřní informační systém GIDIS, který řadu těch procesů vlastně byl do souladu s tím, jak to má společnosti fungovat. V souladu s našimi prioritami se rozšiřuje v rámci i současného zastupitelstva podpora nezbytných oblastí pro to, aby byl kraj lepším místem pro život, čili schvaluje se plán rozvoje sportu, který by měl být zaměřen nejenom na široce spektrální dostupný sport, nejenom na rekonstrukci sportovišť, ale i na vrcholový sport. Schvaluje se i program rozvoje cestovního ruchu, který definuje naše cíle, priority. Chce dostat do kraje samozřejmě více turistů na více dnů. Budeme v souvislosti s cestovním ruchem i partnerem Geoparku Barrandyje. Posilujeme ekonomicky činnost centrály, Středočeské centrály cestovního ruchu. A co je pro mě, neméně důležité je, že je vyhlašován i nový dotační titul na obnovu památek pro společenské užití, protože my potřebujeme památky nejen opravovat, ale samozřejmě i oživovat, takže tímto klademe důraz i na ty památky, které mají otevřené brány právě pro veřejnost. A nyní mi dovolte předat slovo Ivanu Cinkovi, aby se věnoval důvodům do kraje. Děkuji, dobrý den. Začali jsme v optimistickém duchu. Já budu chviličku pokračovat, budu se držet víc té písemné informace, kterou jste vydrželi, už proto, že ta témata samozřejmě svádějí k trošku širšímu popovídání, ale pokusím se být maximálně stručný. My jsme především rádi, že pokračuje společná integrace dopravy společně s Prahou. Na zítřejším jednání výboru pro dopravu máme projekt integrace další oblasti, je to už Nýbusko 3. Ten projekt je rozdělen na dvě části, Poděbradsko a Kolínsko, a Nýbusko, Křinecko a spojení Vltava a Mladá Boleslav. Ten projekt by měl být spuštěn už v srpnu, konkrétně 11. srpna, s tím samozřejmě, že záleží i na připravenosti dopravců, ale tak, jak máme informace, tak je vše na dobré cestě. Integrace se týká i dalšího druhu dopravy už dnes. Na dnešním zastupitelstvu je jedním z bodů programu postup podpory, podpora a postup zaintegrování přívozů. Pro ten letošní rok to bude ještě tím původním starým systémem, kdy se dávaly dotace každoročně zhruba výši 1 000 000 Kč hromady. Tentokrát je vyčleněna částka 1,5 000 000 Kč na 7 přívozů. Na těch 5 původních branov Klecany, Lužec nad Vltavou, Máslovice a Pseček a navíc pak přibývají Černošice a Uholičky. Současně také probíhá, to už se týká dalších let, jednání s provozovateli těchto přívozů,
kvality a dalších náležitostech, bezpečnosti a tak dále, aby se od příštího roku mohli stát součástí závazku veřejné služby, znamená, aby tyto přívozy mohly být zainteresovány. Během toho dalšího roku, tedy příštího roku, se bude jednat i o možné integraci dalších přívozů, vytipování jsou zatím 4, Rané nad Vltavou, Strnady, Nová Živoš, Stará Živoš, Kamenný přívoz, Žampach, a Semahrady, Zenice, a jsem tam odsud, takže to je ten slavný známý přívoz Matějov. Další téma, kterým se chci zabývat, souvisí také s veřejnou hromadnou dopravou. Já vždycky, když mluvím o jejím rozvoji, tak říkám, že vlastně největší brzdou teď a do budoucna může být velice špatný stav, zanedbaný stav železniční dopravní infrastruktury. My jsme na to upozorňovali už mnohokrát, já mám v té souvislosti také teď takovou dílčí, lepší zprávu. My jsme na přelomu dubna a května absolvovali řadu jednání s novým vedením správy železniční dopravní cesty v čele s novým ředitelným inženýrem Jiřím Svobodou. Cílem bylo samozřejmě urychlit ta dříve dohodnutá řešení. Snad nejvíc nám vadil seznam asi 13, nebo bylo přesně 13 tratí na území kraje, na kterých by podle prohlášení o dráze z pera předchozího vedení se ŽDC z minulého roku měla být trvalé snížena rychlost a tyto tratě by se postupně měly nějakým způsobem navazovat. To by minimálně v té první fázi znamenalo rozpad návazností a nedodržování plánovaného grafikonu a do budoucna by to opravdu mohlo vést k rušení těch tratí. Nové vedení správy železniční dopravní cesty na to má trošku jiný názor. Vůči našim požadavkům bylo vstřícnější a my jsme tak už mohli na předchozím výboru pro dopravu v polovině června informovat, že počet tzv. Pomalých jízd a provozních omezení se sníží letos nejméně o 65% proti stavu ze závěru minulého roku. A současně, že již máme seznam 9 tratí, kde k tomu postupně od té druhé poloviny roku bude docházet. Samozřejmě ty úseky jednotlivé na těch tratích vám mohou, pokud bude zájem, konkretizovat. To všechno. Děkuji a předávám slovo. Děkuji za slovo, dobrý den. Já bych tady chtěl pohovořit o SEZu. Je to novinka, kterou krajský úřad, zvláště pak odbor sociálních věcí, začal v současné době tvořit. Jedná se o pomoc seniorům a zdravotně postiženým. Na výboru sociálních věcí, který je vlastně činitelem celé té akce, tím hlavním, protože tam došlo k tomu, že jsme se dohodli na tom, že by bylo dobré něco takového vytvořit. Jsme se dohodli, že vytvoříme kontaktní místa pro lidi, kteří mají nějaký problém. Ať je to zdravotně postižený, nebo ať je to senior, který si neví rady, neví, za kým jít, na koho se obrátit, tak právě těmhle lidem bude POSE sloužit. To je to kontaktní místo, kde občan získá veškeré informace ke svému problému. To znamená kontakt na úředníky, kontakt na domovy pro seniory, kontakt na domovy dětské, kontakt na domovy se zvláštním režimem. Lidé nebo pracovníci, kteří budou sedět na posezech, těm lidem zajistí veškerý komfort a servis. To znamená, že oni by měli v klidu přijít a
třídu odejít. A kraj se rozhodl, že udělá 4 pilotní projekty, tak aby jsme zjistili, jaký dopad a dosah té činnosti bude mít pro konkrétní oblast. První 3 budeme dneska schvalovat. Jedná se o Nové Strašecí, kde posed vzniká v našem domově. Druhý bude v Poděbradech, kde zastřešení poskytlo Centrum sociálních služeb Poděbrady. A třetí v Mladé Boleslavi, kde nám službu zastřeší služby a školení Mladá Boleslav. V září, to znamená po srpnovém zastupitelstvu, by měl vzniknout 4. pilot, a to je Benešov. Co se týká financování těchto služeb, v podstatě roční rozpočet se pohybuje od 300 do 500 tisíc podle místa, podle velikosti místnosti, podle nákladů a podle nákladů na mzdy. Kraj z těchto částek bude hradit zhruba 60%, takže například v domově v Novém Strašecí nás to bude stát 248 tisíc, v Poděbradech 173 tisíc a v Mladé Boleslavi 290 tisíc. Ty částky jsou v rozpočtu kraje marginální a já doufám, že to přinese ten kýžený efekt, když už ty peníze vynaložíme, tak aby se to vrátilo zpátky občanům a aby i tohle přispělo k rozvoji kraje. Druhou věcí, o které bych chtěl dneska mluvit jenom krátce, je bod mimořádný termín dotačního řízení. Obdrželi jsme od Ministerstva práce a sociálních věcí 38 milionů na doplatek úhrad mest a platů. K tomu přidáváme 15 milionů z naší rezervy, takže budeme rozdělovat v novém dotačním řízení 53 milionů tak, aby jsme splnili podmínky zákona o mzdách a platech pracovníků v přímém péči. Já jsem strašně rád, že k tomuhle dojde a že Středočeský kraj naplní všechny závazky vůči svým zaměstnancům, které jsou dané zákonem. Děkuji. Tak a nyní máte prostor vy na dotazy, některé asi budu zrušit. Nejsou dotazy? A které tušíte? No tak já myslím, že se třeba zeptáte na Susku nebo tak, na Audi. To, co není zatím v programu a to, co se očekává, že se bude projednávat. Nemáte dotazy? Tak děkujeme za účast a těšíme se na viděnou, naslyšenou při dalších konferencích, případně v průběhu zastupitelstva.